Vítejte u nového videa. Jdeme se podívat, jak pokračuje stavba naší buginy. Překvapíme pána. Budeme sticha. Dál jim jdeme do dílny. Je tady nebo není? Čau! Tak jak to jde? Tak jak to jde? Kontrola, jo, docela dobrý. Jdeme se za tebou zase podívat. A mě to bude jako nový. Prdele. Počkej, špatně, vole. Podej mi 11. Já to tady 11? 11. Tady to potřebuji. Není problém. Vole. Já jsem chtěl. Dobře, je to 11. Takže dneska už asi ját nebudem, ne? Nemyslím si. Dobře, odkládám nářadí. Tak 11. Ať je, no. Konec konců, Tak na zdraví. jak sám vidíš, autocross, to bylo vždycky dřina. Samozřejmě. Šílená dřina. To si furt jenom makal a makal. No. To jako o tom bych ti mohl vyprávět. A nejenom vyprávět. Já ti můžu ukázat i dobové. Opravdu? Ano. Z minulého století. To zní lákavě. Dobové fotky z minulého století. Někde tu mám nějakou hrůzu. Pojď se podívat, člověče, hele, podívej se, jo? Minulé století. Vlastně i tisíciletí. Je to dřina, jako, jo? Potřebuješ mechaniky, dojet na ty závody, ošetřit dopravní vůz. Padá mi to všechno. Je to dřina, jak vidíš, no. To je. Ano, tady to je mechanik taky. Tato fotka mluví za své. Tenhle mechanik se už unavil, ano. Jak by se mohl unavit? Já nevím, tady asi zřejmě se napil špatný vody. Je to autocross, jak říkám, to je dřina, neuvěřitelná dřina. Kdy to vidíš, no. Vidíme to sami, no. Jsme unavení všichni, jo. To jsme byli někde v Rakousku na závodech, jsme jeli. No. Reprezentovali jsme tam. Jak vidíš, dobře jsme reprezentovali. Tohle je opravdu dřina teda. Jo. Zasloužená. Ano. Musíš vydržet úplně všechno. Všichni tě sledujou. No jo, takový je život. Nakonec stejně jedeš a rozbiješ to. Tak. Jak jsme pokročili s naší buginou? Co se událo nového? Událo se nového to, že teda už Nebo jsem co se bude dělat dál? vyškoup ten motor. Teď z toho půjdou všechny ty věci dolů. Všechno, co je zarezlý, musí pryč, že jo? No, improvizace. Elektrika, to všechno musí pryč, to je prostě zdevastovaný. A v podstatě to nebude bugina, bude to auto pro rallycross, takže se na to musí dát nějaká karoserie. Asi z toho uděláme herbáče.